Minule vás flatouty bavily a proto jsme zpátky. Zvolili jsme další tři minihry. Jedna moje oblíbená a to je curling. Curling. Jo? V curlingu známe pravidla, ne? Víme, odkud běží zajíc. Jo, já jsem se lek, že jedeš, ono to je ukázka, jo. Dobrý. Je to ukázka. Presen lounge. Lounge? Tak, bum. Klasika. A kdo zametá, vole? Nikdo. Jo, a prostě musí se dostat na střed. Tak to není moc curling, ne? Když nikdo nezametá. To je spíš ale máš tam ty bloky. To je spíš petang. To je spíš petting toho jako terče. Pegging? Ne. Pekingská kachna se dělá v čínských restauracích, Tomáši. Aha, jo, pořád. Takže, jedem. Ale ne. Hezky. Krásu. Dobrý rozjezd. Tak to si možná trošku pokazil. Hodně dobrý rozjezd. O, to bylo kolem. Teď máš takový úhel, že letíš až do curling, vole. Ale... No, a víš, že je docela dobrý, ale... Jako na to, že jsem to nechtěl udělat, tak si myslím, že celkem dobrý. A to, že jsi byl vlastně celkem mimo, tak jako v pohodě. Tak dobrý. Jako lepší, to je podle mě na začátku... Co to dalo, že jo? Tom... co to dalo? Kámo, co jsi mi tam dal za jméno, vole? A co jsi mi tam dal za auto hrozný, vole? Dostal tvoje oblíbený auto, Tomáši. Pickup, vole. To je strašné. Bacha klouže to. Jo. Jo. Aha. Jo. Jo, klouže. Jo, docela to klouže, ne? Jo, a vidíš, na země se tam stal blok? To je krásno, tak ty jdeš úplně jak ta jedle. Jakože vedle. Takhle, aspoň jsem trefil hřiště, jakoby. To je úplně jedno. Jakoby to se počítá jako, že jsi netrefil terč. Jak jako? No, teď ten modrý už se počítá, ne? Ne, až bílej se počítá, se podívej. A ty červený taky? No a ty jsi byl úplně za ním. Já jsem byl ještě modrý za... No. No mě tady vytrestalo to, že se mi to sklouzlo. Ono tam poradím, nesmíš jet plnej. Já jsem byl plnej, udělal jsem chybu. Tyk. Teď jsi vyhodil vlastní. Posunul jsem si ji. Plně k dobru. A já tam jsem? Podívej, že tam jsem. Jo, ale ta bílá je až ta bílá. Ale to mě nezajímá, ale jsem tam. Takže jsi říkal, že to tam není jako, a je jestli to tam. Tady to chceš počítat, tak ano. Říkal, že to tam není a je to tam, takže jakoby... Nevím, co dál ti k tomu mám říct prostě. Zase jsi mě snažil vyskemovat. To užeš. No ale nemáš za to žádný bod, tak jak jsem se tě snažil vyskemovat? Tohle z toho by mohlo fungovat. Tady bys něco trefit mohl. Ne, do mých ne. Do mých ne. Šajzli. To funguje naprosto přesně, vole. Funguje moc dobře. Víš, co teď udělám, Tomáši? Víš, co teď udělám? Netrefíš se. No tak absolutně tu tvojí bod pálím, úplně jako dopryč, jakože... Tam je nejhorší, že se počítají body dohromady, takže když já mám jeden mimo hřiště, tak víš co, to by stačí se třikrát trefit na ten terč v podstatě, to je úplně jedno. No když budeš ti odpálit moji, tak odpálíš i svoje potom. Ne, sleduj. Já nevím, jestli jakoby fyzikální zákony něco říkají. Já jsem to chtěl víc líznout zprava. Jo, chápu. No, jenže tady se počítají total body, že? Takže je to úplně jedno. Já tím, že mám nulu na začátku, teď tak už je to... Teď můžeš vystřelit všechno a udělat prostě kompletní změnu. No, to si nemyslím. Pijeme tady čaj o páté, když není pět. No, je skoro. Máš je... Já jsem smáčkou šiert. Já jsem měl blbě prst. Tak jo, Tomáš prohrál první kolo. Tady máme Royal Flush. Dobře. Royal Flush. No tak tady je hezký, že ty můžeš vědět, že si řekneš, chci se trefit tady do té karty, ale nikdy se netrefíš, že jo? To může být lehký problém. No jasně, ale já nevím, ty musíš jako dát postupku. No, buď teda musíš dát jakoby královskou postupku, anebo je to o tom jenom nahrát jakoby co nejlepší body jako pokrově normálně. Myslíš? No, nebo tak jako jakoby asi nejvíc dostaneš za to, když dáš Royal Flush, že jo? A takže mám začít jako desítkou, myslíš, jo? No, dávalo by to smysl. Takže 10 je... VKA. Takže teď musíš dělat dole tu desítku. Desítka. Štěstí začátečníka, jo? 10 Na další už se netrefí. Teda je, Q, K, A. Na další už se netrefí. Já zase jsem měl prst na shiftu, vole! No tak doporučuji, co to dole. To mohlo být. Když si to máš vlevo dole. Ale ty nemusíš dát. Co to bylo za úhel, Tomáši? Ty tady
Chceš trefit to plátínko s nápisem Royal Flush? Já jsem chtěl jít nahoru, ale odpálil jsem to moc brzo. Tomáši, co to bylo? Odpálil brzo trošku, no, jsem nebyl ještě na konci toho pole, no. Tomáši, chceš nabrat aspoň někde nějaký jako body, nebo? Ne, ne, já jsem v pohodě. Ne, dobře. Dobře. Tak jo. Tak a teď už to nemůže být Royal Flush. Jak to? Protože máš dvě různý barvy. Tak to bude jenom Flush. Chápeš? Kámo, nerozumím pokru zřejmě. Měl jsi to hrát s Patrikem. To je pravda. Další Patrikovo zaměstnání. Další Patrikovo zaměstnání. Nevím, jestli to víte, ale Patrik je samozřejmě profesionální hráč pokru. A dobrý, že ty si furt můžeš vybrat. Aspoň něco mám, víš co? Jo, jako. Mohl se dát třeba jenom ESA teď, podle mě, ale... No, vzhledem tomu... To je zajímavý... To je zajímavý. Jak to? No, myslel jsem, že když jdu na druhý pokus, jo, že už jakoby tu desítku dávat nemám, že už ve dvojce musím trefit ječko, jak jsem ho trefil, ono se tam zacvaklo a pak se posunulo doleva. Takže já už teď tu postupku jako neudělám v podstatě, že? On to už taky ne. Teď už nikdo z nás neudělá. Já jsem vám ťuknul. Mám jsem ťukl. Takže teď já když dám J, Q, K, A, tak stejně mi ta desítka bude chybět. Jo. Jsem pěkně voli. Já jsem zmáškl shift. No dobrý, tak ne jenom jeden z nás je v loji, ale my jsme multiplayerově v loji. Vole, kámo, to není možný, že mě dvakrát vyklepe tohleto. Kdybych trefil aspoň něco, víš co? To je... Hezký. Ty vole, akorát. Přes, jako tam to nemohlo být lepší. To nemohlo být víc prostě líp. Víc líp? Víc líp. No, jako... Jak víc líp. Jak to je hezky česky, víc líp. A jak jinak by to bylo než česky? No lepší je česky. No víc líp. Víc líp je nějaký... Ne, to je stejně jako já som není. No teď to je paskvil taky. A to slovenský. No, slovenský paskvil. Neříkej slovenštině paskvil, tam si mohl vzít zelený kvéčko a mohl si mít barvu. Já jsem rád, že jsem vůbec trefil kvéčko, no, ale tak klidně se. Dobře, samozřejmě. Já přišel jsem, dorosekal jsem, ukončil jsem, jakoby, já s tím jsem v pohodě. Motrý káčko bych bral. Je tam. Je riskantní, ale... Stej se, že to nej. Tak to jdeš na plátínko, vole. Maximálně. To jdeš na plátínko, vole. Jsi nevšiml, kam ty žetony? Viděl jsi, jak byly zrádný? Takže tu máme oba dva jako failnutý, co jsi. No, ale ty jsi měl lepší connect, takže já pokud teď nedám K, tak mě to stejně už nezachrání. A myslím si, že ani tak to nedám. Ale ani to by mě nezachrání. No. To může zachránit. Ale to jsem dal zase brzy. Jsi dal velký úhel. Jsem to dal zase ještě bych hknul. To už je pozdě, teď už je ti hknutí pozdě. To je na plátinko. Ty vole, ale já už jsem měl ten úhel moc vysoký a říkal jsem si, teď už to musím pustit, vole, ale byl jsem moc daleko ještě od kraje. Ale to máš. No, takže, no, já kdybych se trefil. No tak by si... Ty vole, asi, možná by to i fungovalo. Nevím, jestli by si... Ale ty jsi měl tři za sebou, takže... Nevadí, Tomáši, to bylo Royal Flush. Teď tady máme soccer, neboli fotbal, prostě v normálním jazyce, ale my to tady máme jako soccer. Tutoriál. Jedeš, rohy, brány jsou za 100, jo? Mm-hmm. To jsme v podstatě jako měli, ale je na čase to dát znovu a lépe. Jo. No, tak takhle se přesně trefím, no. Jsem tam. Goal. Teď ukážu, jak se dává 100 bodů. Tak. Mhm. Hele, dám nad 80. Pojď šibenici. Dal jsem na to 80. Dost dobrý, vole. Ta stovečka je nebezpečná. Ta je hodně nebezpečná. Dost dobrý, vole. Já si musím zkontrolovat, že mám, vole, malíček na CTRL, a ne na shift. Ano, to je dobrý nápad. Uj. Uj. Oh. Huh? To se nepočítalo? Nejsi za to. Ty vole, tak mi to mohlo dát aspoň třeba bot, ne? Tomáši, ty prostě dneska chceš zažít wipeout.
takzvaně. Drtivou porážku. Drtivou porážku. Ale víš co? Krásný je, že my se dneska, mimo to, že jsme si dali jakoby... 50. Cože no? 50. Ne, že jsi trefil to samý, podle mě. No, že už jsem jednou použil. To bude asi ono. Dneska totiž potom, co dohráme tady to, tak si každý vybereme to, co nám šlo nejlépe. Já už se nepamatuju, co mi šlo nejlíp. Ale můžeš si vybrat, to je jedno, máš možnost volby. To bylo moc trochu. Ale je tam. Za 71, no vole. Ale je to lepší než nic, já ti to uznám. Teď se třeba netrefíš a já to budu ženu, že? Byl to takový jako mizivej gól za mě, mrzutej trochu. No tak ty teď nesmíš do toho samého rohu hlavně, že? Zase dostaneš prd. To máš. Tak Orel letí nad bránu. Ty vole, nekecej. Tak Orel hodil 94 bodů. Ty vole, nekecej, vole. Orel přistál a doručil, jak kdyby to byl poštovní holub. Možná tak. Slyšíš tu Ameriku ve vzduchu? Slyšíš tu Ameriku? Cítím. Když bych tady ten soundboard byl dobrý, tak bych tady udělal prostě jako... Můžeš mi zítra naprogramovat na tady to tlačítko, prostě zvuk orla? Šlo by to... 52, ty... 52, vole! A už bych tady dělal. Já nevím, co to teď dělá. Chápeš, že... Já už jsem to vypnul. Můžeš mi na to zítra naprogramovat orla? Zvuk orla? Ty vole, možná asi to půjde, no. Tak jo. Bude musím mít tu aplikaci. Tak jo. Kolo číslo 4. No to už nedoženu. Teď bys musel jít úplně do hajzla. Já nepůjdu. Já ti dám nad 74. Do kterýho jdeš? Protože tam už jsi taky byl. Jsem se do spodního. Jo. Ty vole, to se počítalo, jsi trefil tyčku, vole! Já jsem se trefil dovnitř, Tomáši. Já jsem to lízal takovým způsobem, že mi to dalo 98 bodů. Vynikající. Výborný, takže absolutní šleha. Tohle je nadějný, to bude zahodně, To je dobrý. Ale to, ten první mě podělal prostě, že jo? Prostě. To je dobrý, ale... No. Jako, ne každý den je den, no. Jako chybí první ti... nula, vole, jinak by to bylo dobrý, vole. Jako bylo by to lepší. Jako nevybral jsem si to, ale jdeme hrát baseball. Jdeme hrát baseball. Jo? Hele, podíváme se na tutoriál. To jsme ještě nehráli. Proto je dobrý, co dá tutoriál. Okej. Okay. No jasně, ty musíš odpálit. Ty krás, a ty se pak musíš... Pak se trefíš do nějaký ty... Do lapačky. Do lapačky. A nebo home run. Jo, ty se potřebuješ teoreticky vyhnout, že jo? Když tě chytí lapačka, no jasně, to je blbost. Myslíš? No jasně, potřebuješ se vyhnout lapačce. To dává smysl. Tak jo. Ty hraješ za odpalovací tým, ne za chytací. Takže když dáš home run, tak jsi prostě dobrý. Jo. Takže ty musíš hodně dobře trefit pálku prostě, aby tě netrefila lapačka. No. No. Málo. A není to daleko úplně. Není to úplně málo daleko. Bodů, no. 200 bodů. 202 bodů. 202 bodů. Ale já říkám málo bodů a počkej, jako jo, ještě. Já ti věřím, Tomáši. Třeba zjistíme, kolik dá tům. Ty kráso. Co se stalo? Špatný úhel, podle mě. Ať jsem trefil přesně tu hvězdičku, ty nemáš trefit tu hvězdičku. Máš, ale podle mě si ji trefil ve špatném úhlu. Tam bliká ta hvězdička, podle mě trefit máš, já jsem ji trefil přesně. No, ale podle mě moc dolů, že ty na ní podle mě musíš jako dopadnout. Jako víc. No. No taky neletíš tak daleko, ale. Ale už jsem máš body, to je dobrý. Dal jsem 240. Ale neletíš moc nahoru. Neletí moc nahoru. Možná fakt asi víc zvolej. Možná musíš bejš prostě, aby jako on dal, že to jako podebereš ten míček. Ale nesmí to být zase moc. To ne. To bys dával zase jako vysokáče. Ale podle mě musíš dát prostě vysokou. No, tohle se budeme. Ne, vůbec. To nedává smysl. Jak to bylo v tom tutoriálu? Nevím, to bylo moc vysoko. Já si nepamatuju, co přesně trefil v tom tutoriálu totiž. Jsme se měli podívat. No, od toho je protože ten... já se trefím do hvězdičky, je mi to k ničemu. No, to je ten tutoriál, Tomáši. Prdele. No taky víš. No, aha. To vůbec. Aha. Podle mě máš to trefit co nejlíp jako ze předu, vole, to nedává smysl. Tak já bych teď potřeboval home run, no. No, ty bys teď potřeboval home run. Jako teď máme dost vyrovnaný pozice. Protože jsme oba dva failnuli, můj fail byl za 60, můj fail byl za 39, to je hezká.
Ty krása, tahle sta sází. Ale vysoká. To byla možná moc vysoká. No to není jsou úplně špatný body, to je 220, ale taky jsem se měl trefit na poprvý, vole, ne za 170. Tak, tak, to je ta věc. No. Ale bojím se, že on nestačí. Tomáši. Proto ti dávám možnost si vybrat. Tvůj závod, jo? Tak dáváme šipkovanou. To jsme měli ve začátku trošku problém pochopit. Tady to nepotřebujeme, chápem tutoriál. Jo. Já jsem až pak pochopil, že se mám trefovat tam, kde to svítí na tom terči. No tak. Nevím, který to je. Já už vím. Černou osmičku musíš trefit. Nebo tak. Ty kráso! Dobrý. Střel jsem to jako absolutní šéf. Jako absolutní. Tak jdem do toho samého. Jo. Ne, za férový podmínky. To větší poličko je za stejný bodem, za menší. To nevím právě. Za menší. No, dávalo by to smysl. Dobrá. Ty vole! Ty jsi dal moc pozdě. Kámo, ale to už vypadalo, že to je ta správná chvíle, no. Ty jsi moc pozdě udělal. Ty vole, já jsem chtěl přímo na to. Škoda, velká škoda. No. Ale tohle je poměrně primitivní záležitost. Možná. Primitivní záležitost. Absolutně primitivní záležitost. Prostě přišel jsem, střel jsem. To už nedožil, prostě tam ta nula je tragická. Prostě. Nula je špatná. Kdybych trefil prostě cokoliv, víš co, prostě, ale ta nula je, to je blbý. Prostě jako ty jsi zariskoval a nevyplatil jsi to. Tam, je to tam. Double three. Pohoda. Tak jo. Takže teď 17. Jdem na to, vole. 19 trv. No tak dík. Teď jsi trefil toho strašně moc. Já si ale říkám. Ale očividně se to počítá jako dobře. Dobrý. Já asi jako jsem primárně trefil tu jednu, ale rukama jsem trefil to další. Jo. Zbytek se odrazil, ale to už se nepočítalo. To už je jako, na to se historie neptá. A já zkusím tu víc dole. No, no to taky stejně. 25 bodů. Tak to je dobrý, tak to jsem se zbytečně stresoval. No tak to je podle mě ta první, že jo, nevydařená. O tu prohraju možná, nebo takhle samozřejmě. Teď se třeba nemusíš trefit. A já se taky musím trefit. Jo. Nadávej, pojď. Já se asi nejsem jistý, která to je. Devítka podle mě. Jo, asi. Tak to seš v hajzlu. Akorát, vole. A to ses netrefil do toho, kam ses měl trefit. Aha, to nebyla... Jsi slepej kluk, vole, teď je to tam vyznačený, ne? Čic, já jsem se orientoval podle tý bílý, protože... No, ale to je šance. No, to je... Naděje žije, vole. To se mi vůbec nelíbí. Samozřejmě já se nemusím vůbec trefit, ale naděje žije. Ty vole, tohle vypadá dobře, vole. Dobrý, je tam. Je ty vole, tam. A to jsem to neproletěl, vole! Je tam, to byla za hodně bodů. No tak. Za hodně bodů, to já není to dobrý. Já to můžu posrát, ale aspoň jednu dobrý. Bych mohl vyhrát. To je za hodně bodů. Aspoň jednu. Pojď na to. No, člověče. Asi vyjde. Ta spodní teda, jako, podle mě jsem nemířil úplně. Podle mě stěl nahoru. A to je zrovna za 25 prostě, jako na schvál. Jako na schvál, tam kde bych prostě... No, tak to je ta jednodušší, že jo, jí trefit. Jak jako no, protože tam máš těch víc míst. Tam bylo jenom jedno políčko, co jsi měl trefit. Na bullseye to musím prostě zachránit. Na bullseye. V klidu. Takže v klidu. Pořád o 50 bodů. No a teď? Teď se rozhodne. Teď to nesmím posadit. No, ty se trefíš a já ne, vole. A bude to vyřešit. Tady to bude za 25 bodů, tak konec. Ne, to určitě nebude. To je za kilo podle mě. Tak co jsem v hajzlu. Ty! Tak za 50. Kráso! Takže to by byla plichta, vole. Když se netrepím. To dá nějaký rozhodovací, myslíš? No mám to dá stejně. Nevím. Ne, tak já se trefím samozřejmě. Hm.
Vyhrál jsem jeden dobrá práce. Z šesti, vole, nebo kolik jsme jich hráli. Tohle to bude muset stačit. Je to úspěch. Tohle to byly flat out minihry. Díky, že jste koukali. Dejte vědět, jestli máme nainstalovat hamači a ty vole, dát se vyzkoušet závod. Těch malých, závod. Jak se jmenovali, chili? Jo, chili. Hmm. Sradím. Sradím, dejte vědět, jestli chcete trojitou sílu ve flat outech.